Já se natočím, nevadí. Já si tady odlakovávám nechty, abyste věděli. No, A je to takhle to klub. vyzerá. O, to je nádherný. Že jo? Co to je za lák? Nevím, nějaký debil. Mě pak budeš ukazovat ve škole, jo? Jo, víš? To se A vy chodíte ale spolu do třídy s Karlou? Jasně. Karli... Neříkej Karla. Kajou. Karla je moc krutý na ní. Ano, že jo? No, Karlička je zase z ničem. To je ještě třetí, ale jo. Jak šetřitím, ty vedy, já tam mám asi 10 cm laku na každém prstu, ty. Jakých 10 Já už ti cm? víc nedám. Já ti dám libru a dáš mi ty celou tu, kolik stojí takový odlakovávač? 60 korun. Odlakovávač. No, tak já ti dám libru. To jsou dvě. No. 2 až 3. Řeši. Takhle to vypadá. Jo, na tu jednou ruku to bude. Takhle to vypadá, když je jako kokot. Kokote. Neměl se z toho vůbec účastnit, měl se raději odejít na to vyhlásit. Ježe, já nezůstal na tom tenise, ty. Ten to nikdo nekontroloval, ty moje nechty nekontrolovali vůbec. No, moje nevím, nemohli vidět ani. Tady už to nefunguje a to vypadá kokot teďka. Ještě větší kokot. Ještě z toho budeš mít zamazaný ruce. Do řiti. Krápni mi na to, teď to je úplně na hovno. Kaj, Ty cejti. vole, to už nefunguje vůbec. Kaj, klid. Už ho nikam. Nelze si pamatovat. Já jsem se láchla smíchu. To jsem si všimla. A ještě někdo si No ty Ona vole. málem zapadla do kufru. No ty vole, to je průser. Kaj. Kaj. To je úplně na hovno. Dobrý, jsi v zajímavé Už pozici. to jde. Proč z té pozice okamžitě odejdu? Já jsem nic neřekla. Letadlo. Já ho nevidím. Uchylná na letadla. Ty jsi uchylnej na černou barvu. Jsem Emaš. No, stačí zase emouš. Máte někdo žiletku? My říkáme spíš emouš. Mám žiletku, chceš? Jo, To prostě čuchni, bude to vonět. Ty vole. Ty vole. Tě prstu. Ty... Jenom vole? To už fakt nejde. Ale nám takovou mám. Vždyť já se snažil. Já se snažil. Asi ne, když to nemáš odlakovaný. Ježišmarja, Ukaž hej, výsledek. prosím. Takhle. No a tohle ještě musím